Tak máme tady první zápasy sezóny po neúplně povedeným přestupovém období. Vstupujeme do League One s kádrem, který by sotva stačil na League Two za normálních okolností. Ne, to možná zase přeháním, ale vstupujeme do League One s průměrným kádrem pro League Two. To myslím, že můžu říct úplně v pohodě. Máme tam díry na několika postech. A mám strach. Our fans would be described as very diverse. Very loyal. We aren't just a football team. Ahoj, vítejte u 19. dílu Taking Over London. Vítejte v League One, nová sezóna, nová soutěž, jak už jste v Daliči pravděpodobně zvyklí, ale moc se na to nezvykejte, protože příští rok myslím si, že maximálně sestup do League Two, jinak nevidím to, že jsme tuhle soutěž převálcovali, už jenom proto, že jestli jste viděli přestupový speciál, který vyšel před tímhle dílem, tak jste věděli, že rozhodně jsme nepodepsali takový posel, jaký jsme si představovali všichni, a že naše reputace nás trošku dohání, náš nedostatek peněz ve mzdových rozpočtu nás dohání, takže přestupový díle to nebylo optimální. Ale nedá se nic dělat, ještě tam pořád máme měsíc na to, aby jsme s tím něco trošku udělali, aby jsme ten kádr ještě vylepšili. Po případě pár hráčů se zbavili, protože máme ten kádr relativně široký, i když něco z toho jsou hráči, kteří půjdou do rezervy zpátky, něco z toho jsou hráči, kteří asi odejdou. Takže zase tak široký to nebude, ale zejména na křídlech a na krajích, nebo na pravým kraji, jak na pravý obraně, tak na pravým křídle, to trošku skřípe, ale ještě si to rychle projedem. Pro ty z vás, kdo neměli čas se věnovat transfer specialu, který vyšel, znovu to opakuju, který vyšel před tímhle videem, a jestli někdo máte ještě zájem, tak samozřejmě se na to můžete jít podívat. Tady to shrneme jenom v rychlosti. Hráči, který jsme propustili ke konci sezóny, protože mi prošla smlouva, Brandon Austin, brankář, nepřistoupil na nějakou rozumnou domluvu, chtěl být klíčový hráč mužstva a tak dále, to jsme mu nabídnout nemohli, takže po 55 zápasech v našem dresu jsme se s ním museli rozloučit. Milo Hall odehrál za nás první sezónu v National League South, kde ani tam nepatřil úplně jako porám, teď strávil dvě sezóny na hostování a teď už se mu kontrakt znovu neprodloužil. James Boot, podobný příběh, ten ale patřil v první sezóně ke klíčovým hráčům, i když jeho čísla, když se na to koukám zpětně, byly hrozný. Ale loni na hostování v Torky, kde se mu hodně dařilo a doufám, že si brzo najde nějaký nový angažmá. Enoch Asante, co na to říct. Jedna sezóna, víceméně naskakoval pořád jenom z lavičky. Loni zase taky v Torky, stejně jako Boot, zaznamenal tam 13 gólů. Přeju mu taky nějaký další angažmá. Josh Doherty, tohle bylo hodně těžký. Byl jsem hodně na váškách, jestli prodloužit nebo neprodloužit. Ale říkal jsem si, že zase až tak dobrý hráč to není na to, jaký měl platový požadavky. Tady vidíte 1400 týdně, že teď bere ve Forest Green jako fringe player. To pro nás by to byl klíčový hráč jednoznačně. A s takovýmhle platem, teda do hrty konkrétně ne, takže jsme se ho museli zbavit. Odehrál za nás dvě sezóny, obě dvě skvělý v National League. Dva góly, tři asistence a v League 2 sedm asistencí. Pak tady máme Nora Husina, kterýho jsme přivedli, ale někdy v půlce sezóny předminulý. A bohužel se nějak výrazně nic neprosadil. Dal sice 4 góly, ale jeho výkony nebyly přesvědčivý, takže se přesunul na Eastleigh do Eastleigh na hostování loni a nechali jsme mu formu vypršet. Nový angažmá zatím nemá. Kelu Maycock, podobný případ jako Husin. Solidní, relativně solidní sezóna.
v National League, 6 gólů, 3 asistence, ale všechno to znamenal na začátku, pak už se trápil. A potom v Eastleigh, National League, 9 gólů, 5 asistencí a stále bez angažmá. Kieran Hayes, ten jsem myslel, že si za nás výrazně zakope i v League 2, bohužel pak se ukázalo, ono se moc neukázalo, moje hlava si řekla, že na to nemá, protože jsme přivedli Graba a tak dále, tak odehrál jenom jeden zápas v League 2, ale předtím v National League 31 zápasů, 6 gólů, 6 asistencí, a taky pořád bez angažmá. Archie Davies, tohle je hodně podobný případ jako Husin, přišel taky nějak v půlce sezóny zhruba, 29 zápasů, 2 góly, 1 asistence, celou loňskou sezónu hostování v Jovlu bez angažmá. Rhys Kavanagh, hrdina finálového zápasu se Sheffieldem, ale na další angažmá u nás to nestačilo, už jenom protože za celou sezónu odehrál v lize 9 zápasů, všechny z lavičky, ani jednou se nepoděl do základní sestavy, nebyl důvod ho držet dál, je dál bez angažmá. Femi Azeez, jak všichni víme, vkládal jsem do něho strašně moc nadějí, když jsem ho přiváděl. Připadalo mi, že atributy jsou super, že líbilo se mi, že je to levák, který chce hrát napravo jako inside forward. Tlačil jsem ho do základu, i když se mu nedařilo, ale absolutně to neoplatil, tu moji důvěru. A za první sezónu v National League odehrál 26 zápasů, dal jenom 2 góly a 1 asistenci, což je prostě málo. A loni už trávil celou sezon v rezervě, jenom jsem si ho tam vytáhl na konci na ty bezvýznamné zápasy a ukázal, že na tuhle úroveň prostě nemá, a teď skončil v Hallesound Town v National League North. Jordi Govea a bez angažmá zatím. Tohle bylo asi nejtěžší rozhodování, protože atributově je podle mě lepší než do hrty, ale chtěl i víc peněz ještě o něco, takže pustil jsem ho, pak jsem toho chvíli litoval, ale nakonec máme dva kvalitní vyrovnaný levý beky. Skřípe to jen nalevo nakonec. Takže, no a pak smutný příběh. Josh Brooking měl výstupní klauzuli na 250 tisíc liber, kterou se rozhodlo nám zaplatit nějakých 40 klubů skoro. On už si mohl jenom vybírat. Vybral si Barnsley a přeju mu hodně štěstí do další kariéry. Je k dispozici teoreticky, co jsem koukal na hostování, ale pořád je to 1400 liber týdně a já na stoperu problém nemám a napravo ho nemám vyzkoušenýho, takže nevím. A příchody? Příchody, zejména spousta mladých hráčů tady na začátku, Tamiko Matthews z Bournemouthu, pravý obránce, vězdičky aktuálně, 4 potenciál, ale ještě si nekop v profesionální fotbale do míče. Robert Donnelly z Arsenalu, levý obránce primárně, ale je schopný hrát kdekoliv obraný čtveřici. 2,5 hvězdičky aktuálně, 5 hvězdiček potenciál. Přichází z Arsenalu. Jako dalšího tady máme Meta Wilkinsona Manchesteru City. Ve středu zálohy musím říct, že jsme posílili hodně. To je asi možná levá obrana a střed zálohy jsou dvě části hřiště, kde jsme posílili výrazně. Zbytek je takový, třeba stopery lepíme hráčema, který se vrátili z hostování a tak, ale k tomu se dostaneme. Matt Wilkinson přichází z Manchesteru City. 3 fyzičky aktuálně, 5 fyziček potenciál. Myslím, že super hráč za relativně nízký plat, 450 liber týdně. Matt Blake, to je posila, jedna ze dvou posil na levou obranu. Sice 2,5 hvězdičky aktuálně údajně, ale mně se moc líbí. Má výborný technický atributy. Trochu pokulhává rychlost. Vlastně Matta Blakea už jsem chtěl podepsat loni v půlce sezóny, nebo nějak, v půlce sezóny, jak se neměli trošku krizi na levým beku. Tak už jsem o něm uvažoval, nakonec jsem ho nepodepsal, ale teď v letě už jsem si ho zadarmo ujít nenechal. Hraje jenom za 600 liber týdně, což je super a myslím si, že je to strojná asistence. 14 crossing, centrování, 12 přihrávky, myslím si, že
z levé strany můžeme letos očekávat hodně, hodně asistencí. Derek Ashton, další střední záložník, trošku ofenzivně šladěný než Wilkinson, přichází taky z Manchester City, je mu 18, bere 300 liber týdně a jsem zvědavý na jeho čísla na konci této sezóny. Pak tady máme Tyrona O'Neala, potřebovali jsme trošku rozšířit řady vepředu, co se týče útočníků, takže volba padla na Tyrona O'Neala, jak jsem říkal už ve videu ohledně přestupů, tak jsem říkal, že je to nový Rhys Kevena a myslím si, že nebudu daleko od pravdy. Nemyslím si, že by to bude hrál nějak úplně extra hodně, ale myslím si, že to bude užitečný hráč, který ho mít v kádru. Nebude to určitě útočník číslo jedna momentálně, třeba se vyšvihne, uvidíme. Nebude to ani podle mě ani na konci útočník číslo jedna. Myslím si, že odehraje takových dobrých 8 až 10 zápasů v základu za celou sezónu, ale je super, že umí hrát i třeba tady, i tady, takže ho můžeme využít i jinak než v útoku. Hraje jenom za 500 liber týdně, přichází z Middlesbrough, odehraný jenom 3 zápasy v dospělý kategorii, takže uvidíme, co z Tyrona bude. Pak tady máme Brandona Coopera, asi naše možná největší posila celého přestupového období zatím letního. Jedná se o stopera, který má relativně solidně napálený plat 1300 liber týdně, druhý největší plat v týmu. A kdo má největší plat, vám potom řeknu. A pokud jste neviděli přestupový speciál, tak asi budete čumět. Ale 3,5 aktuální, 4,5 potenciál. Myslím si, že díl po Brookingovi s těma mentálníma atributama je naprosto v pohodě schopný zaplnit. Ty mentální atributy mě úplně odpálily. Takže přichází ze Swansea, už má tady odehraný zápasy. 3 zápasy i v Championship za Swansea, takže s hodnocením 7,07. Hodně se těším na jeho výkony. A pak Obět Malolo, nevím, že se jmenuje Obět, ale já jsem mu tak začal říkat a líbí se mi to. Máme totiž novýho skauta, který se hodně specializuje na Finsko, takže mi tam chodili všelijaký doporučení na hráče z Finska. Mně se líbil tady Obět za 8,500 liber. Přichází ze Seinajenu, kde odehrál posledních x sezon. Umí hrát hlavně čistokrevnej deep lying playmaker na defenzivním záložníkovi. To jsem potřeboval. Potřeboval jsem konkurenci k Apia Forsnovi, jelikož Gilela je zraněný. Umí tam hrát, ale je zraněný a víme, jak to s těma dalšíma zraněníma chodí. A navíc hraje jenom za 300 liber týdně, což je pohádka. Už moje, kolik moje, 25, já jsem myslel, že už je i starší. Takže dneska dokonce nastoupí v prvním zápase v základu, tak uvidíme, jak mu to bude našlapat. Je možný, že to bude výbuch totální a je možný, že se usadí v základu, už tam nikoho nepustí, uvidíme. Jake Kane, další střední záložník, ale v podstatě umí hrát kdekoliv, umí zahrát i inside forwarda napravo, což je fajn, umí zahrát v podstatě cokoliv v záloze. A přichází z Liverpoolu, plat trošku vyšší než třeba Wilkinson a Ashton, 875 liber týdně, ale nemohl jsem si ho nechat ujít. Pak máme dalšího středního záložníka a tam už jsem řekl, že středníma záložníkama končím. Chtěl jsem někoho defenzivněž trošku laděnýho, a skvělý mentální atributy, i fyzický, technický trošku pokulhávají, ale s správným tréninkem tam snad dotlačíme něco trošku ještě. A je mu teprve 18, přichází taky z Liverpoolu. Čistokrevný ball winning midfielder. My ho budeme hrát jako Carrillera pravděpodobně, ale uvidíme, jak se uvede v novým angažmá. Luke Leahy, 17,500 liber z Bristol Rovers. Další levej obránce, konkurence k Blakeovi. Začne základní sestavě dokonce, protože jeho atributy jsou ještě o něco větší než u Blakea. Determination 18, sice už mě teda 29, takže Determination mě zas až tak nezajímá, ale super, super podle mě, super podpis. Odehrál tady teď 3 sezóny za Bristol Rovers, předtím Walsall, Falkirk, už nějaký zkušenosti na solidní úrovni má,
takže uvidíme. A posledním podpisem je Sezgin Alexiev na hostovačku. Mladý levý křídlo, inside forward, pravák na levém křídle. A má tady jednu hostovačku v East Lilloni, kdy si připsal 7 gólů, 4 asistence. Teď už by mohl být zase o něco vejš. A bohužel tam konkurence na těch křídlech nebylo moc čeho vybírat, takže tohle je taková znouzecnost. Uvidíme, jak se mu bude dařit. Chtěl jsem se, původní plán byl zbavit se Hutchinsona, protože bohužel moje klauzule, teď už si na to dávám pozor, ale jak jsem absolutně neočekával postup okamžitý nějaký z League 2, tak jsem tam měl klauzule, že při postupu se ti zvýší platvo, blablabla, a Hutchinsonovi to narostlo neskutečně za to 50% a ty hraje za 1600 liber týdně, což je hrozně moc. Tak rozhodně není to hráč na to, aby byl nejlíp placený v týmu. Ale na hostovačku ho nikdo nechce. Prodávat ho zase vyloženě na stílu taky nechci. Uvidíme po prvních pár zápasech, jak se mu bude dařit, a pak si to ještě vyhodnotíme. Tak, co se týče přípravy, tak vlastně jedna prohra s Millwallem, jinak samý výhry. Včetně toho jsme porazili juniorku Ajaxu. No a dneska Coventry venku v prvním kole ligového poháru a pak Sheffield Wednesday, náš oblíbený soupeř doma. A sice v úvodním videu sezóny většinou nehraju dva zápasy, ale tady to jsou oba, je to vstup do ligy a je to první kolo ligového poháru, tak jsem si řekl, že zařadím oboje za cenu toho, že to video bude mít třeba hodinu. Jinak se nám vrátili se nám z hostování Josef Olovu, který sice kaska prostě asistenti scouti ho hrozně cenějí, ale já to tam furt nevidím. Nicméně ani v přípravě nějak jako nepropadal, takže jsem s tím v pohodě. A vrátil se nám Caleb Richards taky z hostování. Vrátil se nám Levi Lang, další stoper potenciální, tady to nevidím už vůbec. Jako fyzické atributy super, ale jinak to absolutně v tom nevidím, že by měl být takhle dobrý. Ale dáme mu prostor a uvidíme. To jsou všechno hráči, kteří se můžou zase buď vrátit na hostování, nebo můžou odejít úplně třeba. Uvidíme. Takže první zápas dneska z Coventry. Jo, a ještě Ben Chapman měl zranění na půl roku. Skoro, teď ještě mu zbývá 5 týdnů až 2 měsíce, rozdrcená lebka, a uvidíme, jak to s ním bude vypadat, ale moc nevěřím tomu, že by zanechal na hřiště nějakou výraznější stopu. A vlastně tady nejsou žádný match day rules, takže můžeme vzít Bycrofta na lavičku. To je druhá věc, nemáme úplně jako dobrýho náhradního golmana. Bycroft je takový jako jo, budu sedět na lavičce, občas něco odchytám, ale že v případě zranění Ojřinského se nemyslím, že bych se na něj mohl spolehnout, takže to mě trošku děsí. Stejně tak ty stopeři, prostě ještě bych tam ideálně nějakou posilu viděl a tak dále. Ale jdem už radši na Coventry. Tak, sestava následovná, brance Ojřinsky, Stabana, který tady furt ještě oxiduje, nechci říct oxiduje, ale určitě nepočítám s tím, že by odehrál sezónu v základu. Čekáme na zdravení a Charlieho Seamana, a jednak tam mám rozjednaný nějaký pravý stopery jako Daily Campbell a tak. Kdo to chce vědět víc, tak jo, zpátky na přestupový speciál a tam se to všechno dozvíte. Cooper Milovanovič, stoperská dvojice, Líhy na levo, Malolo na defenzivní záloze, Payne a Ashton ve středu zálohy a Scrimshaw, Nebila a Hutchinson vepředu. OK. A jdem na to. Coventry je myslím taky z League One, takže je to zápas s týmem z naší ligy, ale za favority bych nás určitě nepovažoval. Tak pojďme na to. Tak,
Máme tady někoho, koho známe? Asi úplně ne. Jo, we are the underdogs. A jdem na to. Ani tam nebylo po téhle sezóně snad žádný rozšiřování stadionu nebo něco podobného, jako bylo v předchozích dvou postupech. Tak tentokrát se nic takového nedělo. Asi náš 5,5 tisícový stánek je na League One dostatečný. Koukám, že ligový pohár tady na Coventry nikoho nezajímá moc. Dobře, Cooper, Ashton, co to je, proč jsou ty hráči takhle? Proč je Ashton na levým beku a Cooper na defenzivní záloze? Vojřinsky, Leahy, Hutchinson, Ashton, Nebila, Payne, Scrimshaw, Hutchinson, Payne, Sebik Nebila drží na zádech stopera, Scrimshaw, Leahy, Hutchinson, škoda. Mimochodem vůbec si nepamatuju, že bych v těch posilách, že by tam byl Jake Scrimshaw zmíněný. Nevím, nepamatuju, že bych ho zmiňoval, ale prodloužili jsme mu hostovačku z Crystal Palace. On bohužel mezi tím stihnul tu smlouvu prodloužit Crystal Palace, takže zadarmo jsme ho přivést nemohli, ale aspoň na další hostování v pohodě kejvnul. Shipley. Pask. Výborně, Cooper sbírá balon. Hutchinson. Scrimshaw. Zkusí to na Hutchinsona. Tahle spolupráce fungovala už ve finále EFL Trophy a vypadá to, že bude fungovat dál. To by bylo jenom dobře. Chudák Dale Grubb teda, ale bylo by fajn, aby náš nejvyplacený hráč byl součástí základní sestavy. Jake Scrimshaw, já ho vidím do budoucna spíš v útoku, ale na prvním křídle se mu daří, takže nemám nic proti. Scrimshaw má kartu, to nevadí. První poločas vypadá dobře. Už to uzavřeme ve vedení. Jsou soustředěný a můžeme jít na druhý poločas. Marshall, Gandu, Hivula, dostává se jednoduše přes Kairona Stabanu, to je přesně ten důvod, proč Kairon podle ně musí pryč. Ani Cooper si s tím úplně neporadil, tak to byl hodně hloupý gol tohle. Odzad Leeho, který vůbec netušil, čí je, se balon poodrážel a je to 1-1. Cooper tohle měl vyřešit úplně jinak. Leehy měl koukat na hru a ne někam dopředu, kam si bude nabíhat. A tohle jsme vzadu vůbec nevyřešili dobře. No, Kairon Stabana vypadá, že toho má dost, takže za chvilku si svoji soutěžní premiéru za Dalič odbude Levi Lang, kterýho jsme přivedli loni před sezónou. Má oběd taky úplně nejistě. Scrimshaw nebyla. Stabana. Scrimshaw, škoda. Levi Langa jsme přivedli před loňskou sezónou z Arsenalu. Bere úplně směšný peníze, nějakých 100 liber týdně nebo něco takového. Tak mu dáme za chvilku prostor na hřišti. Sice je to hlavním povoláním stoper, ale foul, Cooper, dobrý. Jsem rád, že nechal rozhodčí výhodu. To smrdělo trošku. Tak Levi Lang. Tak Leahy rozjede další akci, Malolo přes Milovanoviče, Cooper,
nakopává dopředu na nikoho. Hiem, pask. Hivula, bacha na něj. Moc volného místa tam necháváme. Zase prostě hloupý odrazy. Zase šťastný gól ve prospěch Coventry. Zase tady to měl do toho Milovanovič jít, tohle se mělo odrazit jinam než do Eštna. Škoda. To jsou úplně zbytečný góly, bohužel tohle. No nic, a my vyndáme oběda. A zjednodušíme hru na dva útočníky. Alfie Payne bude advanced playmaker. Ashton bude advanced playmaker a Payne bude, co bys mohl být, Mezala. A oběd pojde dolů za Tyrona O'Neala, který bude hrát jako advanced forward. A možná se mohl říct ještě jinak. Ne, dáme šanci O'Neillovi. Ten v posledním zápase svým v přípravě dal neskutečný gól asi z 30 metrů, tak uvidíme, jestli to dokáže dneska napodobit. Very attacking. A neříkejte mi, že bude další pohár, ze kterých vypadneme hned v prvním kole. Ty poháry jsou prostě prokletý, až na EFL trofy, kde se nám samozřejmě dařilo nadmíru. Zkusíme Dale Graba ještě na 10 minutek. Show some passion. Attack. Všichni budeme útočit. Už je to zoufalý z naší strany. A hraju v deseti. No jak nehraju. Já myslel, že jo. Jo, hrajou, oni ho vyndali. 6 minut, nastavení. Aspoň čuchnout mi dejte. No tak. Tak nic no, tak tradičně jsme z tohohle poháru vyletěli. Ale asi nemůžeme být úplně naštvaný. Přece Coventry patří ke stálicím tady v té soutěži, my jsme úplně ufouni, co se týče League One, takže budiš. Coventry. 12 týme by, no my samozřejmě jsme predikovaní, že skončíme poslední, že jo, to je jako jasný. 24. No, ten rozdíl, co se týče čísel, dost evidentní. A nedá se nic dělat. Tak se uvidíme u ligového zápasu s naším oblíbeným soupeřem Sheffield Wednesday. Tak jo, asi můžeme na Sheffield. Snažíme se dál, snažíme se, co to jde, podepsat pravýho obránce a pravý křídlo. Monte Daly Campbell podepsal v Peterborough, nás vypakoval, takže hledání pokračuje. Podívám se na Charlieho Seamana, jak dlouho mu to ještě bude trvat. Charlie Seaman, 2 až 7 týdnů, to je docela široký rozptyl, za prvé. Za druhý zase dlouhý zranění, prostě otazník. Tak uděláme tam, ještě jsem se v sestavě nehrabal. Uděláme tam asi nějaký změny. Stabana, zkusíme tam i kam Matthewse. Jo, prostě, proč ne. Tamiko Matthews do základu místo Kyrona Stabany. Nalevo Matt Blake. Místo Eštna dáme Alfie Payne na Mezalu a na Kylera Ryan Bevan. Scrimshaw, Jake Kane, Hutchinson Grubb. Nebylu tam, asi necháme. Ještě poladíme lavičku. Stabana Lang.
líhy o nějaký stoper Olovu Wilkinson, Scrimshaw, O'Neill, Hutchinson, možná místo Wilkinsona ještě vezmeme na lavičku někoho jiného. A nebo ne, necháme tam Wilkinsona. Tak, můžeme jít na věc. Ojřinsky, Matthews, 18letý kluk, nebo něco takového. Ani ne, možná. Jo, 18letý. Hodíme ho tam, prostě uvidíme. Cooper, Milovanovič, Blake, Malolo, Bevan, Payne, Kane, Nebila a Grab. Sestava zatím prostě si hraju, protože zatím nevím, jo, musíme dát ještě na lavičku teda Rice. Zatím hodně prohozená sestava, zatím si hraju, protože nevím úplně, jestli jaký je to ideální složení, musíme ho teprve najít, protože ty hráči přicházeli postupně a nestihl jsem během přáteláku najít tu optimální jedenáctku, takže teď je na to ideální příležitost v prvním ligovým zápase. Nedávno jsme je porazili, takže jdem na to. Nebudem underdogs asi v každém zápase v této soutěži, bych řekl. Domácí premiéra. Psali, že bude vyprodáno. Co víc si můžeme přát. A teď už je to na hráčích. Tak co? Bude se něco dít? Zvědavý, nebo moc nevím, jestli Sheffield v tom finále i Eiffel Trophy, ke kterému se bude asi vracet pořád, protože to bylo něco neuvěřitelného, jestli nastoupil v nejsilnější sestavě nebo ne, protože teď nás docela válcujou, ale jak říkám, prostě my se furt hledáme, jsme nesehraný. Na pravý obraně máme frajera, který má 18, má dvě hvězdičky, a ani není úplně stavený na tu roli, ve který nastupuje, takže... Takže tak. Cooper 75%. Doufám, že tohle není jako klasika, že nebude mít problémy s fyzičkou dlouhodobý. Ale vypadá to, že bude zralý na střídání v průběhu druhého poločasu. Ještě jsem vzal toho Olova. Ukážeme fanouškům aspoň něco, aspoň akci ukážeme fanouškům, prosím. Nebo taky ne. Jsem se bál, že tohle video bude mít hodinu a tím nedostatkem šancí to možná pod tu hodinu stlačíme. Oběd výborně. Matthews, neboj se, kámo, hlavně nedělej krav. Ne. Tak tam jako Matthews se neuvedl úplně optimálně, bych řekl. To nevím, proč vůbec tady ten balon si stahoval pod sebe dozadu. Nebyl k tomu vůbec žádný důvod. Collins už pak měl volný prostor na to vymístám růžek branky. Harris, Fox, Nákup, musíme získat ty balon, no je to úplně jiný, ty krás. Tohle na žádný válec nevypadá. Ford, Cooper úplně vůbec neřešil balon, naštěstí Ojřinsky bráně podržel. Tamiko. Pozbudíme ho trošku. Chudák, tyjo.
jsem tam takhle vrhnul. Nic, tak máme nějaký střídání. Se je čas na druhý útočníka. Můj čas na to, aby jsme ukázali aspoň něco. Takže Malolo půjde zase dolů za Tyrona Unila. A PJ Scrimshaw se tady nabízí na lavičce. Jako poacher. A Bevan bude bowling midfielder. A Alfie Payne advanced playmaker. Doufám, že teď nebude 0-2. Fox. Berner. Collins. Dobrý. Útočná mentalita. Cooper dolů. Olovu na plac. Where je the king? Já chci aspoň něco trošku vidět. Chci aspoň vidět, že se dostaneme do útoku. Wilkinson. Bevan a Wilkinson. Mezala. Na útok. Ty Wilkinson snad všechny role, kromě roaming playmakera, ve střední zálohy umí. Výborný hráč. Co se hodit. Come on. No, tohle bude hodně práce. Zase akce na druhé straně, než bychom si přáli. Vinol, Collins. Vinol, Fox. Pojď tam, dobře. Blake. Za obranu, Jake Scrimshaw, ne. Škoda, no, další šanci už jasně nedostaneme v tomhle zápase. Dilgrub. Nic. Ještě plamínek naděje. Dobře, olovu. Ne. No, tohle vypadá protiútok. Ještě Ojřinsky. Divný zákrok, ale budiš. No, no, je to offside. Je to znát, no. Jako jak jsem říkal, tak v předchozích sezónách se nám povedlo vlastně získat hráče, který byl nějak na úrovni té soutěže. Hráče, který byli vhodný pro League 2 nebo pro National League. Ale teď prostě to tak není. No. Teď to jsou hráči, kteří jednou na to mít budou určitě. Třeba Bevan je údajně má potenciál pro championship a tak dále, ale potřebují se vyhrát a momentálně zatím na té úrovni nejsou. A doufám, že to nebude až moc krutý. Doufám, že začneme trošku body sbírat, aspoň na to. A pokusili se zamířit za příští rok. Že to nebude úplně nějaká velká bída. Youthful Dalich Hamlet. No, no. No, tady blbosti. Chceš hrozně moc, kámo. Teď jsme proti němu hráli, mimochodem. Enzo Robis. No, to prostě ti dát nemůžu. Jinak místo pod postupovým, pod mzdovým rozpočtem, ještě tam máme nějakých 5000, ale nemáme to kým úplně naplnit. A vyplácnout na jednoho hráče 3000 liber týdně, to se mi opravdu nechce. Takže uvidíme, co ještě přinesou další týdny. Tam je Matthews asi ukázal, že na to zatím nemá. Už by to chtělo na toho pravýho obránce někoho podepsat, protože je to trápení. No nic, tak se mějte hezky. Já se tady budu dál trápit skrz úvod League One. Snad to trošku nějak nastartuju, snad najdu to optimální složení.
a budu se těšit u další epizody, která pravděpodobně bude obsahovat první kolo FA Cupu možná. Podíváme se, kdy se to hraje. FA Cup, FA Cup. Kde seš? Tady. First round 17.10. bude až na losování. Aha, tak to asi ještě ne, to asi stihneme ještě epizodu předtím. Někde třeba v září, v říjnu uvidíme, jak to bude vypadat, jak se to bude vyvíjet. Ale mám z toho trošku strach, no. Hlavně si nemyslel to, že bude postup. Jen to nevrba, protože ten fakt letos nebude. No nic, mějte se hezky a uvidíme se u další epizody. Čau.